Dobrý den, já vás vítám v kurzu podvodného účetnictví, do kterého jste se přihlásili. A protože já ten kurz začínám přímo tím výkladem, tak ještě na začátek bych měla pár organizačních záležitostí týkající se toho kurzu, protože je možné, že byste se na to v průběhu toho kurzu ptali, tak abychom hnedka na začátku si řekli, jak to bude probíhat. Takže první informace, a tu už určitě víte, jedná se o kurz rekvalifikační, je akreditovaný ministerstvem školství, takže pokud budete chtít a složíte závěrečnou rekvalifikační zkoušku, která se koná poslední týden kurzu, poslední den kurzu, to znamená v tom 8. týdnu kurzu, nejčastěji ve středu, tak vám bude vydáno osvědčení o rekvalifikaci s celostátní platností. Další informace. Ten kurz je sice rekvalifikační, takže je určen jak začátečníkům, tak ale samozřejmě se toho kurzu mohou zúčastnit i pokročilejší. Jen je to pro ně prostě asi jednodušší a snadnější. Ten začátečník, já začínám výkladem těch základních pojmů, takže skutečně nemusíte mít obavu, že pokud jste vyloženě začátečníci, že bych něco přeskočila a začínala někde od prostředka. Ti začátečníci budou muset věnovat víc času té domácí přípravě. To je asi vše, co bych k tomu řekla. Ten kurz trvá 8 týdnů. Ta celková délka těch videí, které vám budu v průběhu toho kurzu zasílat, je celkem 60 vyučovacích hodin po 45 minutách. To znamená, že ta celková délka toho videozáznamu je asi 45 hodin, těch 60-minutových. Takže v průběhu týdne, v průběhu těch jednotlivých týdnů je to zhruba 6 hodin týdně. Měli byste být tedy připraveni na to zhlédnout ten záznam v průměru tady v této délce. Někdy je to kratší, někdy je to delší, protože já se snažím mít ucelené ty celky, aby prostě to mělo nějakou kontinuitu nebo nějakou tu návaznost. Další informace, kterou bych vám k tomu kurzu chtěla říct, že ten kurz je ještě rozdělen na takové 2 poloviny. V těch prvních 4 týdnech my se budeme zabývat účtováním takových těch běžných účetních operací, které v té účetní jednotce probíhají každý měsíc nebo prostě celý ten rok průběžně. Jo, takže budeme účtovat faktury vystavené, faktury přijaté, bankovní operace, pokladní operace, budeme se zabývat účtováním zásob, dlouhodobého majetku, mezd a podobně. Jo, prostě to, co v té účetní jednotce probíhá pořád v průběhu roku opakovaně. Pak budeme mít v tom 4. týdnu takové zhodnocení, ten poslední den toho 4. týdne bude hodně takový opakovací, budeme procvičovat a tak dále. A od toho 5. týdne se potom budeme věnovat účetním operacím, které souvisí s účetní uzávěrkou, takže budeme probírat to, co děláme až na konci roku, jo, účtování kurzových rozdílů, dohadných položek, rezerv, opravných položek a tak dále. Co se týče té závěrečné zkoušky, tak jak už jsem říkala, ona se koná vždy v posledním, tom 8. týdnu kurzu, nejčastěji ve středu, ale samozřejmě pokud třeba, já nevím, na středu vyjde svátek nebo něco, tak se domlouváme potom na nějaký jiný termín. A ta závěrečná zkouška je možná pouze prezenční formou tady u mě v učebně na Přadlácké ulici v Brně. Ty podrobné informace o té závěrečné zkoušce obdržíte ve druhé polovině kurzu. Já vám to budu posílat mailem, budu potřebovat i nějaké vaše osobní údaje. A potom tady o té závěrečné zkoušce, co bude jejím obsahem, protože teď na začátku nemá smysl o tom hovořit, protože ještě jsme se nic nenaučili, tak co bude obsahem té závěrečné rekvalifikační zkoušky, tak o tom mluvím na konci 7. týdne kurzu, to znamená 14. den těch přednášek. Jo? Takže úplně na konci tam tady tyhle ty informace říkám.
Všichni jste obdrželi 2 výukové materiály, skripta teorie v rozsahu 90 stran a skripta příklady v rozsahu 50 stran. Co se týká těch skript té teorie, tak do těchto skript si vy sami budete doplňovat ty chybějící údaje. Takže ona, ta skripta sama o sobě, nemohou sloužit k samostudiu, že byste si to nastudovali sami, ale musíte vlastně zhlédnout ten videozáznam, kde já vysvětluju to účtování a vy si sami budete doplňovat do toho výukového materiálu ty předkontace. Takže, jak jsem říkala, no, není možné prostě jenom tak si to přečíst. No a co se týče těch skript, těch příkladů, tak tady si budete sami řešit ty příklady, je tam vždycky na to vynechané místo. A většinou tady tyhle ty příklady z těch skript, těch příkladů budou za domácí úkol. Tady ten kurz je z velké části distanční formou veden tak, že zhruba polovinu toho času by měl ten účastník věnovat té domácí přípravě, to znamená procvičování toho, co jsme se naučili. Jo? Já vždycky v kurzu říkám, a taky to budu říkat, jo, že to je prostě, jak když se učíte anglicky, tak asi nestačí, když to slovíčko uslyšíte jednou a pak už si ho budete pořád pamatovat. Prostě pořád musíte procvičovat, aby se vám to zažilo. Takže kromě tady těch příkladů, co jsem vám už poslala, ta skripta, tak vám v průběhu toho kurzu, ale hlavně až právě v té druhé polovině, budu posílat ještě další příklady na procvičení, které budeme dělat tady společně v kurzu. Jo? A vy vždycky dostanete ke všem příkladům, které tady budeme dělat, tak budete dostávat i řešení těch příkladů. Takže vy si sami zpracujete to řešení, pak si to zkontrolujete s tím řešením, které já vám zašlu a v každém případě doporučuji tady tenhle ten postup, než se přímo dívat do toho řešení, jak se to dělá. Vždycky v pondělí, tak jako dnes, jsem vám zaslala ten odkaz na ten první týden kurzu, tak vždycky takhle každé pondělí vám budu zasílat odkaz na ten další týden kurzu, ale ten záznam z toho minulého týdne vždycky nechám přístupný ještě i po ten následující týden. Jo, může se třeba stát, že někdo nestihne během toho týdne se na ten záznam dokoukat, jo, ono je to opravdu 6 hodin prostě zvládnout té výuky, takže budete mít vždycky přístup k aktuálnímu týdnu, ale také k týdnu minulému. Na každý víkend bude účastník dostávat příklady, tak to jsem už tady říkala. Čím víc budeme v tom kurzu postupovat, tak tím těch příkladů bude více a více a budou rozsáhlejší a rozsáhlejší. Takže počítejte zejména v té druhé polovině kurzu, že budete muset věnovat té domácí přípravě více času. Jo, potom úplně v samém závěru toho kurzu, abych řekla, že ze začátku tak 2 až 3 hodiny týdně a potom v té druhé polovině kurzu už budete potřebovat na tu domácí přípravu, to znamená na řešení těch domácích úkolů třeba i 3, 4, někdo i 5 hodin, takže počítejte s tím, že kromě toho 6hodinového záznamu budete muset třeba ještě další 4 hodiny věnovat tomu řešení těch domácích úkolů. Takže opravdu v tom závěru toho kurzu těch 10 hodin týdně minimálně budete muset věnovat té přípravě, nebo teda tomu kurzu, tak. Co se týče tady toho online kurzu, do kterého jste se přihlásili, tak jeho obsah je naprosto totožný s tím prezenčním kurzem, který dělám. Já ho teďka dělám už jenom jednou za rok, protože z časových důvodů nemám víc časového prostoru, abych ty kurzy pořádala častěji, ale ta náplň je naprosto totožná. Takže rozdíl je vlastně jenom v tom, že vy jako účastníci toho online kurzu nemůžete klást v průběhu toho výkladu ty dotazy, no ale zase máte tu výhodu, že si mě můžete zastavit, anebo si můžete něco pustit ještě jednou, pokud to budete potřebovat lépe vstřebat. Takže všechno má svá pro a proti, ale to, že nemůžete klást ty dotazy v průběhu toho výkladu, neznamená, že se nemůžete ptát, takže dotazy můžete posílat buď e-mailem, nebo můžete zatelefonovat, anebo se můžeme domluvit i na osobním kontaktu, pokud byste semka za mnou chtěli přijet a chtěli jste něco prokonzultovat.
ale většinou prostě se to omezí na ten e-mailový kontakt, jo, že mě prostě někdo napíše. Ono totiž tím, že máte řešení těch příkladů, tak vlastně vy se podíváte do toho řešení a vám většinou dojde, co prostě máte špatně nebo proč to máte špatně a tak dále. No a já také vzhledem k tomu, že v těch kurzech už vyučuju 20 let, tak já také v průběhu toho výkladu už jako vím, na co se ty lidi ptají, takže já se snažím i tomu předejít tím, že rovnou odpovídám na to, na co si myslím, že byste se chtěli zeptat. I u těch domácích úkolů potom vždycky v pondělí ráno řeším s lidmi na tabuli to, co většinou jsou dotazy prostě k těm problematičtějším příkladům. Takže věřím, že to se mnou vydržíte těch 8 týdnů a že se tady za ty 2 měsíce společně sejdeme u té závěrečné rekvalifikační zkoušky. Děkuji vám za pozornost a teď už se můžete pustit rovnou do kurzu.